Tak děkuji, pane místopředsedo. Vážený pane ministře, dámy a pánové, já mám ten svůj příspěvek rozdělen na slovo zpravodaje a potom se přihlásím jako poslanec, kde představím ještě ty svoje dva pozměňovací návrhy a nějakou vizi dopředu, protože my tam některé ty návrhy budeme stahovat. Za prvé, tedy, jak už řekl pan ministr, původně ten zákon se měl týkat jenom té slevy ve výši 200 korun, kterou pobírají lidé se zdravotním postižením a lidé, kteří mají menší než 2,15 násobek životního minima. Nicméně v praxi, a to já musím potrhnout, jsme se tam dostali do problému s tím dokazováním. Vždycky to bylo na úrovni čestného prohlášení, což byla administrativně náročná záležitost. Takže se to nahradilo něčím jiným. Já jsem zjišťoval i tu genezi, tam ve hře bylo celá řada různých příspěvků, například příspěvek na bydlení a podobně, jenže ten je příliš rozsáhlý, takže nakonec došlo k dohodě, že tuto slevu z toho tarifu ve výši 200 korun budou pobírat ti, kteří mají příspěvek na živobytí, čímž odpadne to čestné prohlášení. Z toho tedy vyplývá, že to vymezení těch osob je užší, než bylo doposud. A k tomu tedy směřoval i jeden z těch mých návrhů, který zvyšoval těch 200 korun na 300 korun, protože ten tarif tady je už 15 let. Tak, tolik tedy přibližně k tomu. Abych vás poprosil o klid, a teď je to z tábora ANO tedy. Kolegyně, kolegové, děkuji. Tak, tolik tedy k tomu popisu toho vlastně původního návrhu, který byl navržen v paragrafu 90, ještě jsme to neschválili, je tam totiž 12 pozměňovacích návrhů, které se týkají celé řady oblastí. Já vám to řeknu jenom přibližně, jsou tam některé legislativně technická upřesnění, ale rozšiřujeme to i o, řekněme, zvýšení trestu, když to takhle řeknu, v boji proti zlomyslnému volání. Týká se to rozvoje digitálního rozhlasu, jsou tam i návrhy, aby převod té agendy šel pod MPSV mého kolegy Marka Nováka. Co je tam velká skupina pozměňovacích návrhů, a k tomu se pak dostanu, protože tam budou některé stažení, je řešení účastnických sporů, protože na tom jsme se zatím neshodli. Ta celá vize byla o tom, že by ČTU do budoucna řešili všechny účastnické spory, všechny věci, které vlastně najdete na faktuře. Jo, já vás potom tím provedu, jaké to jsou příklady právě v tom druhém mém vystoupení. Takže tam jsou dva pozměňovací návrhy, které to řeší, nicméně je tu dohoda s MPO i s ČTU, že my ty pozměňovací návrhy stáhneme. Pan ministr přislíbil, že pak tady potvrdí na mikrofon, že ministerstvo nad tím skutečně na tom pracuje a že vlastně první návrh toho komplexního pozměňovacího návrhu, který bude řešit všechny ty účastnické spory, a já vám pak řeknu, co by tam mělo být, tak bude na podvýboru pro ochranu spotřebitele, který se koná příští úterý. Dále jsou tam věci týkající se vlastně zjednodušení a efektivnější koordinace z hlediska digitálních technologických map, jak jsem řekl, zvýšení té slevy z 200 na 300 korun a je tam i doprovodné usnesení. Dopředu bylo jaksi avizováno, že budou staženy pozměňovací návrhy, které najdete pod písmenem D, což je právě ten přesun těch rozhodovacích sporů, E2, což je věc týkající se budování základových stanic, mobilních stanicí kolegy Jiřího Havránka, protože už to prošlo v jiném zákoně, oni se k tomu poslanci jednotlivě přihlásí, tudíž nebudeme hlasovat ani o legislativně technické
Potom F2, což je můj pozměňovák, který se týká opět těch účastnických sporů. A tudíž to hlasování by mělo být na konci jednoduché, měli bychom potom hlasovat už jenom, jestli dobře počítám, o 8 pozměňovacích návrzích s tím, že některé vylučují se navzájem, takže těch hlasování nakonec bude asi 6. Závěrem si jako zpravodaj dovolím jednu takovou drobnou poznámku, protože jinak to beru, že tenhle ten zákon je zase příklad toho, kdy může koalice s opozicí fungovat. Jenom takové drobné popíchnutí, nezlobte se na mě, že já jsem v těch věcech docela pintlich, tak třeba ten pozměňovací návrh týkající se rozvoje digitálního rozhlasu můj kolega Marek Novák nahlásil jako první, to vidíte, že v tom systému to má číslo 1811, Ondřej Lochman až teprve jako druhý 1849, u jednoho je nesouhlasné stanovisko ministerstva, u druhého souhlasného, my budeme hlasovat v opačném pořadí, tak to je taková jakoby spíš jako drobné popíchnutí, drobná výtka, protože v zásadě ten návrh je totožný. Tak, tolik tedy jako zpravodajská zpráva, já jsem rád, že se to konečně dneska 21. dubna dostalo na pořad a já se potom ještě přihlásím jako poslanec z místa, abych řekl některé detaily týkající se těch pozměňovacích návrhů, o kterých budeme hlasovat. Já vám děkuji.